Otče, musím ti něco říct, ale nevím jak. Přejdi k věci, vidíš, že mám práci. Nechci už dál být modelem. Fajn, pokud ses rozhodl. Chtěl jsi ještě něco? Už nebudou hostitelé, žádná Rena Růž ani Želvák, a to kvůli mně. Monarcha je silnější než dřív. Nemůžeš za to, Marinette. Ale můžu, stalo se to, protože jsem si Felixe spletla s Adrianem. Věřila bys tomu? No jistě, že jo. Felix se za něj prostě vydával, oklamal by každého. Ne, ne. Tvrdím, že Adriana miluju, ale možná ho ani neznám. Jasně, že ho znáš, tolik jste toho spolu zažili. Zrovna v tomhle pokoji jste spolu trénovali videohry, nosil tvoje módní návrhy, chodili jste spolu do kina a políbila si ho v muzeu Grévin. Teda, když jsi smyslela, že je to jeho figurína. Ale ne! To jsem udělala, že jo? Ale vidíš, moje láska k němu je slepá, nepoznám rozdíl mezi pravým Adrianem a figurínou. A kvůli tomu jsem udělala největší chybu, přišla jsem o Mirákula a jejich kvamie. Jedno už máš zpátky a získáš i ostatní. Dokud budu bojovat s monarchou, nesmí mě láska k Adrianovi rozptylovat. Stejně si ho nezasloužím. Už žádné další složité plány, nemůžu si už dovolit dělat chyby. Poslyš, víš dobře, že už si ho zkoušela nemilovat dřív. Ale tentokrát proto udělám cokoliv. V sázce je bezpečí Paříže. Ze všeho nejvíc musím být skvělá strážkyně Mirákulí. Vida, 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 volá kluk, kterého nemiluješ. Zvedneš to? Ne, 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 neznám ho a cizím telefon nezvedám. Tady je Marinettina asistentka, kdo volá? Aljo? Řekni, že tu nejsem. Marinette chtěla, abych řekla, že tu není, což je upřímně dost trapné. O, to je škoda. Tak jí vyřiď, že otci nevadí, že už nechci být dál model. Co? Ty už nechceš být model? Tak to je pecka. Ty jsi promluvil se svým otcem, to je úžasné. Marinette, jsi tam? Byla jsem pryč, ale jsem zpět. Občas to dělám, mám v chození tam a zpět černý pásek. Chtěl jsem ti něco říct. Od doby, co jsem začal chodit do školy, se mi stala spousta věcí. Plno toho ještě nechápu, ale jedno vím jistě. Můj život by bez tebe byl jiný. Vždycky jsi mi pomohla při všech obtížích. Dobře jsi mi radila. Jsi výjimečná. Děkuju, Marinette. Nemáš za co? Mluvím vážně. Teď víš, jak jsi pro mě důležitá. A doufám, že jednou pro tebe udělám tak moc, jak moc děláš ty pro mě. To zní skvěle, takže zítra? Sladké sny, Marinette. Jo, to je ono, to je ono. Konečně se do sebe zamilujete, vidíš? Znáte se dokonale. Co? Tak to není. Je to jen kámoš ze školy, tak trochu ho znám, ale moc dobře, ne? To si snad děláš srandu. Marinette je tak výjimečná. Pokud s tímhle hloupým úsměvem trváš na tom, že je to jen kamarádka, si falešný jako pasterizovaný sýr.